Někteří lidé se v našich životech jen letmo mihnou, jiní v nich zůstávají dlouhá léta. Jedni z takových jsou i manželé Diblíkovi, kteří se několik desetiletí věnovali své pediatrické praxi. Není mezi námi asi nikdo, kdo by jim nepřál odpočinek a zasloužený klid, a proto jsme se ve středu 29. listopadu vydali poděkovat za ta dlouhá léta a péči, kterou nám všem věnovali. Při té příležitosti jsme předali děkovné dary a manželé Diblíkovi vyspovídali, jak vzpomínají na svou lékařskou praxi. Tak moje lékařská kariéra začala už tím, že jsem šel na pediatrii, protože jsem měl tak živa krásný vztah k dětem a považoval jsem za takové rozumné, že se budu věnovat těm nejpotřebnějším. Nehledě k tomu, že na pediatrii bylo 40 holek a 5 kluků. Diblík, Kašpárek, Miláček, Hubínka a Šišpera. No uznejte, to byl výkvět prostě kluků, který šel na pediatrii, já jsem byl mezi něma. Že tím to začalo, pak samozřejmě studium na pediatrické fakultě bylo vynikající a po studiu se začala hledat cestičku, jakou bych šel. Začínal jsem v Brně, tam to ale nešlo, protože to bylo období normalizace, takže jsem rád utekl za ženou do Hustopečí, no a potom se objevila možnost pracovat ve Velkých Pavlových na obvodě, ona v Kobylí, takže takový dvouobota, už to se to prostě táhlo, najednou 50 roků je pryč. A když se podívám, tak jedině můžu po této stránce si blahopřát, že to nejenom moje, ale to naše rozhodnutí bylo z pořádku, protože jako tandem pediatrů si myslím, jako byli docela platní tady v tom období minulém. Takže bylo to dobrý rozhodnutí, že jste zvolil. A nikdy bych nedělal něco jiného, když byly krušné chvilky, samozřejmě jako v každém povolání samozřejmě, ale u těch dětí je to, že tam jsou chvilky, kdy řešíte těžké situace, špatné situace, ale většinou ty děti se z toho vykřešou, za 3 a 4 jsou v pořádku a rodí se s těmi rodiči, že to děťátko najednou jako poupátko rozkvete a jede se dál a nestane se nic, co by mohlo tu rodinu nějakým způsobem zarmoutit. A to je důležité. Myslíte, že byste si troufl odhadnout, kolik jste třeba odchoval pacientů? Bylo to strašně moc. Protože jsme zastupovali na Hustopečku, jistě Hustopeče venkou, jsme dělali Kurděho, jsme dělali ty vesnice kolem Hustopečí, fakt nevím opravdu, ale bylo jich strašně moc a nevím kolik. No. A když teďka jsme likvidovali staré chorobopisy a bylo toho strašně moc. Na několik furt se to muselo odvážet, které byly skladované a když jsem zíral, když jsem četl ta jména, tak jsem si připomínal a bylo to tolik, že sám jsem tomu nechtěl věřit, až kolik toho bylo a bylo to hodně. My jsme velice šťastní, že to máme komu předat, protože kdyby po nás zůstalo prázdno, bylo by nám to líto, aby ta práce naše přece jenom pokračovala dál. Předáváme paní doktorce Hervkové, která je místní, podařilo se, ačkoliv by měla možnost začínat třeba v jiných místech, tak samozřejmě si vybrala Kobylí a jsme rádi, že jí všechno můžeme předat a že bude pokračovat dál v našich stopách, doufejme. A jaký máte teda plány? Co budete od toho ledna dělat? No, já budu likvidovat veškeré nedodělky v domácnosti a manžel mi bude pomáhat, protože jsme všechno odkládali a té práce bylo hodně i nakonec z likvidací 50letých chorobopisů a všeho. No. A můžu vám říct, že těch pacientů vám můžu říct lépe, kolik jsme zhruba měli, protože já mám od roku 92 počítač. 91, ne? No, myslím 92. A máme vyřazených pacientů, které jsme někdy měli v péči 6500.